Říkám, že... A ty jsi žák? Nao Leo. Nao Leo? Mhm. Nao Leo je Lui je Lui. Jsem Gabriela Gasparová. Nao Leo je Juli je Juli. Jak je to? Nao Leo je... Nao Leo je Juli je Juli. Nao Leo je... Tyhle, to je strašný ten. Já se kolem. Jo. Na oleju je, ale jak je to dál? Já znám, na oleju je li Julie koleje. Na oleju je Julie, na oleju je Julie koleje. Na oleju le, na oleju je. Na, ul, na, na oleju je li na Julie oleju. Koleje. Či ne na oleju je? Na oleju. Či ne na oleju je li ne, Julie. Ne, ne na oleju je li. Na ole, ne na ole, ne na oleluje, juje, ne na oleluje, ne na olejuje, ne na olejuje, ne na olejuje, Julie, koleje, ne na ole, ne na ole, ne na olejuje, li, ne na olejuje, li, Julie, koleje, či, ne na ole, ne na olejuje, koleje, ji. Takže Julie, na oleju je Julie, na oleju je, na oleju je Lui. Nejneobhospodářovávatelnější. Jak? Nejneobhospodářovávatelnější. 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 Ano.